kružnice kruh, cvičení 3, přečteme si zadání, jmenujte předměty podle zadání. No tak jdem na to. Zadání A. Jmenujte předměty ze svého okolí, které připomínají kružnici. Tak si takovou kružnici, tak, čili kružnice to je pouze ta čára. A jak je zadání B? Jmenujte předměty ze svého okolí, které připomínají kruh. Takže já, když si udělám podobným způsobem kružnici a tu vybarvím, tak vlastně mám kruh. A teďka předměty, které to připomínají. Jej, mě napadlo jedno řešení a bude platit podobově. Podívejte se na tenhle ten předmět. Co to je? Poznáte to? Hrnec. Když se na ten hrnec podíváte ze zhora a budete vnímat pouze ten okraj, tak vlastně uvidíte kružnici. Ale když se podíváte na ten hrnec ze spoda, tak tam uvidíte plné dno a tam uvidíte kruh. Docela zajímavý příklad. Ale já si myslím, že vy najdete ve svém okolí daleko více předmětů, které vám budou připomínat kružnici, a daleko více předmětů, které vám budou připomínat kruh. Tohle byla jenom taková malá ukázka.